Tak, vítejte přátelé, jsme v městě Castilla City. Je to tady takové špatně, jakože na orientaci, nicméně, když se to dáme kolem, tak vlastně je tady jedno náměstí a vedou k němu čtyři cesty, takže to vezmeme takhle pěkně odprava. Aby jsme se tu nestratili. A zároveň jsme věděli, kde jsme už byli a kde jsme nebyli. Tady je Game Freak, tam plně deko nemusíme dvakrát. Tady je automat na pití. Samozřejmě zase s tím léčivým pitím, takže v klidě si můžeme něco koupit. Ahojík. Jak by to bylo s masáží pro tvého Pokémona? Můžeme se nechat někoho namasírovat, takže pro mě za mě třeba zebru, i když nevím, kdyby nedostala elektrickou ránu ve ní. Takže tady si můžete zlepšovat to, jak vás mají Pokémoni rádi podle... teda tou masáží to můžete zlepšovat. Máme tady jediné patro. Nevím, jestli tu něco je, opravdu řečeno. Spoustu rad do života. Já. Tady dostaneme ten jako 44, to je to, co nepoužívám. I když tím způsobem, pokud bychom našli ještě šlafrede, takový ten útok, kterým se utočí ze spánku, tak by se to padlo dobře kombinovat, tak já se ho zatím nechám do zásoby. Tak, kde máme nějaký další vchod? Žádný. Takže tady máme to náměstí. A tady bychom někde měli najít tanečníka, to bude tamhle ten dole. Tím si aktivujeme event. Ahoj trenére. Ukaž mi, co zvládneš. Pojďme bojovat s Pokémony. Každý boj je jako choreografie, takže budeme tancovat. No a něco si s ním zabojujeme, tak on nás pošle pro nějaký další tanečník ještě. Pako. Tak jenom, to je kerej, to je travní, zrovna. To je zrovna travní. Ty ještě furt nemáš, ale máš jedovatý útok, tak bychom mohli aspoň takhle. Sice nemáme broučí kousání výtečně. By nám nemělo, ne? Tak, já myslím, že to zvládne kluk jeden. Ušatej, tykadlovej teda spíš. Nebude to moc dlouho trvat. Jestli ho nebude léčit, jakože snad ne. Tak poslední mezi oči. Krása. Gift shirt. Ne, Gift Schweif, je tak to bude úder ocasem. A má to vysokou šanci na critical. A eventuálně můžeme i otrávit. No tak to dáme pryč tohleto flusání. Slabší a budeme se ohánět. Tak to bylo jak nic. Superový. Teď budeme tancovat. No víš jo. Tak, a kdo já jsem? Neporazitelný cit pro rytmus, že by. Ale nemyslíš si, že bych byl lepší s nějakýma partnerama? Poslouchej. Najdi prosím pro mě dva partnery. Potom tady vytvoříme spolu taneční trio. Někdo, kdo bude oblečený stejně jako já, bude taky tanečník.
Tak, v této ulici víme, že nebyl, tak to vezmeme tady do dvojkou. Tak, tady máme obsazíno dlugem. Nebo ne, taky si můžeme něco koupit. Obsazíno je, ale tady je, většinou je někdo dost jako odlišný. Abych si užila tuhle specialitu, tak jsem přišla extra z Gaviny. Tady je opravdu veliká fronta. Tady se prodává ta zmrzka, když není teda zrovna zima, ale koukám, že bez tak je tady obsazíno. Tak, co je tu? Ty asi nebudeš tanečník. To je ten malíř. Sice nejsem moc velký umělec, jako Arty. Ale taky občas prostě něčím přispěju. A dneska bych opravdu rád namaloval broučího Pokémona. Ukázal bys mi nějakého pro inspiraci? Takže jo, mám hnedka lepředu. No kdo by to byl řekl? To je ale inspirace. Super. Co bys si chtěla za odměnu? Aha. Perziv, tapety, abych si vzpomněla. Tohle je proti otravě, popálení. Vilbiber, nevím co je. Amrana je paralýza. Tak si vezmu třeba proti paralýze. Jestli jsem to teda dobře udělala. Můžeme přijít zítra a můžeme si každou chvilku vybírat nějaký inčí. To je docela dobrý, když ho nahoru máme. Dala jsem si ne, proti paralýze, jenom jednu, ty si krkne. Jestli chceš vidět nějaký Artyho malby, tak jdi do Pokémoní a arény. Všeho do času, přátelé. Tak, to máme všechno v této druhé ulici. My jsme přešli heal, já si tam doběhnu, sice nejsme moc extra jako zvlácený, ale proč ne? Takže tuhle máme projitou. V těchto těch domech jsme byli, takže můžeme do třetí uličky. To je nějaká zaplivaná. Bof. Haha, měla se zvědět. Že jsem tě jako vyděsil, to mě mrzí, tak si tohle vem za odměnu. Takže to máme flash. Asi bychom mohli tenhle ten ošklivý kout prosvětlit. A samozřejmě tím zase taky snižujeme možnost, aby nás někdo trefil. Kafe. Když se trefíme do dveří, tak se tam i koukneme. Nevím, jestli se tady dá bojovat, to se hned dozvíme. Takové podivné existence jsou tady, ale... Jsi tady poprvé, viď? Tak to tady pro tebe něco mám. Jo, limošku, fajn. A pro tvého nejoblíbenějšího Pokémona. Tak, tamhle máme jednoho tanečníka. Ten zase bude mít určitě popičáky. Tak počkej, travního máme. Za sebou teda myslím. Takže tam zkusím dát vodu. A kdyby ne, tak to přehodíme na silama. O co jde? Což je nějaká taneční skupina? No to zní úplně strašně zajímavě. Ale nemůžu přijmout prosbu od někoho, kdo je slabší než já. Takže tě musím dát na tršť. Co máš ty? Trefila jsem to? Ne, ty máš zrovna toho vodního taky. Ok. No problemo. Jak budeš koukat? 4 levely veš, že se nestačíš ani otočit. Jo, ale ještě teď na to tady koukám, možná, že v tom muzeum s tím malířem, jak mi dal tu berry, tak by tam snad se měly dávat i oživit z kameniliny.
pakliže mohu tady věřit cizímu návodu. Pak už zkouší, určitě jednoho dne něco najdem. Takže jo, takže se přidal. Co vy dva tady? Hihihi. Hahaha. Ne, tak vedle. Hehe. Dobře. Tak, tady máme jednoho. A poslední cestička, ta vede ke Gimu. A bude tady teda pravděpodobně i ten poslední hledající, nebo spíš hledaný. Tanečník. Tady někde nikdo. Dokonce ani paní recepční chvíli. Tyjo, tady to je vybydlený. Dokonce ani je schovaný. No tady není to, už by měřval alarm. No nic, takže sem nemusíme. Nevím, proč to tu je teda. Do jakého seš poschodí? No do toho jediného, který jde. Nejde na to kliknout, myslela jsem, že mi třeba povíce, to tam je za sochu. Tak, tady máme očividně Gim. Než vyzveš zdejšího Gim lídra, tak by si měla zkusit, jestli máš dost potíků. Čekej, my máme najít tanečníka, tak půjdeme ještě tadyhle dolů. Tady je nějaký polícia. Pokémoni jsou úžasní. Ten tady ještě hlídá lež zatím. Romantická plavba, kdyby někdo chtěl. Tak ještě sem dolů můžeme odbočit, ale tady je myslím ten... Jo, je tady. Tak pojď, tu máš toho ohnivýho. No a za tohle všechno, když takhle pokládáme to jejich taneční trio, tak pak dostaneme od toho hlavního amulet coin. Takže to samozřejmě není nic jako povinného tohle, ale kdo si chce přivydělat, proč ne. Tím zároveň taky si pěkně projdeme celý město, čímž to máme hotový a můžeme teda se vydat tomu Gimu. Kde teda zjistíme, že úplně ještě ne, není vše připraveno. Tak běž. Ještě někdo by mi tady něco pítal. Ještě by mi tady někdo něco eventuálně dal, že jsme to tady... Tady je teda dost lodí připraveno. Jo, a tady dále už jenom ten přístav, tam už jsme vlastně koukali. Tady nic extra není. Ještě tady možná někdo by něco dal eventuálně. Tak, to tady proběhneme. Ještě se to neuvolnilo, možná se to uvolní až porazím třeba Gim lídra nebo tak nějak. Tak, pokecáme s tím třetím, prostředním teda. Moc ti děkuju. Skvělá taneční skupina z toho vznikla. A tímto ti vyjádřím svou radost. Tak, hledko je notoval. No, no. Máme někoho, komu jsme to zatím třeba dali. Už ještě nemáme tolik těch věcí. Na nošení. Všichni mají plno, čověče. Tak nic, tak si to zatím necháme v kapse. A dáme kouknout k tomu Gimu. Pohneme zase s dějem. Až se trefím do dveří. Hej Finn. Zrovna jsem vyzval Artyho, zdejšího Gim lídra. Arty není jen tak pro nic za nic Gim lídr. Ještě předtím, než mi dal odznak, tak mi jako to udělal fakt těžký. No jo.
Ale pro někoho jako jsem já nejsou broučí Pokémoni žádný problém. Vyzvu všechny gym leadery tohoto regionu a všechny je porazím. A pak budu Pokémoni mistr a šampion a půjdu do Pokémoni ligy. A pak mě celý svět bude znát jako největšího trenéra, to víš, jo. Teprve potom se budu cítit opravdu naživu. Jak za ně vyběh. Ukrad mi odznak, jo. Jo, to seš ty. Ty jsi přece pomáhala v tom lese bojovat proti plazmákům. A tvoje jméno bylo Finn. Nejseš náhodou na cestě do gymu? Když před ním stojím, zkus zádat. No, omlouvám se, ale nemohlo by to chvilku počkat. Mám něco důležitého na vyřízení. Zdá se, že tým plazma se zase objevil. Můžeš jít se mnou, jestli chceš. Kdo? Primapír? Nevím, kde je Primapír, ale jdeme tam, protože tady stejně bychom čekali jako nadarmo. On není jako v reálném životě. Kdybychom to opravdu počkali, až se to vyřeší, není to Primapír tohle? Není. Spíš si říkám, jestli... Tímto směrem Slim Street, United Pier. Tak to asi není to, co chceme. Primapír. Štupak to asi je. To by asi teda tohle. Einzwei. To asi nebylo ono, nicméně se můžu zeptat, jestli tady opravdu to funguje. Nezdá se mi, no to nevadí. Kde se tady ještě jako dá sehnat Primapír? Nebo najít? Otazník, ano, tak nějak. Jo, to už je zase cesta na druhou stranu. Primapír nešel tam do toho. Tvrdil, že jde do Primapír. Tady je jenom Pír des Luxus Schiffes. To bych asi přístavný, spíš já se doléčím ještě, když jsem tu. Tak ne, máme jít do přístavu. Akorát, že asi nejspíš ne do tohohle toho, ale toho vedle. Ten novo tady je taky co nejtakový jako docela nesrozumitelně. Pokud jsem jí vpravo vlevo na jich a perfekt, tak tady to máme. Tady tudy. Team Plasma. Ty mameluci ukradli zase dalšího Pokémona na týhletý holce. Vím, co mám jenom dělat. Můj krásný jsem Neam. Team Plasma mi ho prostě ukradl. Neznámá. Slyšela jsem nějaké volání o pomoc. A tak jsem se za něma pustila. Ale tohleto město je prostě moc velký. A prostě jsem je ztratila z očí v tomhle tý dřavě těch lidí, co tu je. Lilia udělala si, co si mohla. Taky dusání. Ale to je přece neslýchané. Člověk přece nemůže jen tak pro ně za nic krást druhým lidem Pokémonem. Pokémoni a lidé patří prostě dohromady. Jak se vzájemně doplňují a pomáhají si, to je prostě fakt super. Přesně. A proto ti toho Pokémona vrátíme. Že jo, Finn? Jasný. Ale tady ve Strato City najít jednoho nebo dva lidi, nebo spíš jednoho Pokémona, je jako hledat jehlu v kupce sena. Tudududududu, už se ukázali. Skvělý nástup, ty. Co tady má Klicina, co pohledává Game Leader? Všechno šlo jako na drátkách a chtěla jsem ukrást prostě jenom jednoho Pokémona. Tak to se radši zase děkuju. Jak jsem přišel ukázat. Tak pojď. Za těmi zloději. Lily, ty tady zůstaneš tou holkou. Nedělej si starosti.
Já tady zůstanu ochraňovat jít, ale ona už je úplně bezpečí, jestliže nemá žádný další pokémony. Klidně běž a postarej se o ty hajzlíky. Zpátečka místo dopředu. A já teď nevím teda, kam mám utíkat, no nicméně. K budově naproti stadionu. Tady. Směrem k aréně. Jo, už to vidím. Bude to 2 na 2 aspoň. Není pochyb, musí to být tady. Tady není nic k vidění. Uvnitř není nikdo. A už vůbec ne ta... Už vůbec ne těch 7 moudrých. Jestli nám nevěříte, tak musíte nás porazit. Já si vemu to dítě. Aby se vemte toho game leadera. Neuvěření. Jen to tak ti přenechám. Kolik toho máš? 2. A máme předu toho pičáka, co? A to mám hodně. Krokodýl, ten to se docela i hodí. Když už je teda vepředu, ať nestrácíme kolo. Tak tě pokropíme. Ganovil. Já prostě nevím, co to je. A hodíme tam do zebru, při nejmenším dostane aspoň expy. Aha, to je ten samý, to jsem se nekoukala, jak se to jmenovalo. To jsem dala toho nejhoršího, co jsem mohla. Nechci udíkat, mám to tady. Pohřbí mě do písku, si myslíte nám. Já se na tobě pěkně vylečím, co to. No vidíš, ještě kousek a budeš mít 26. Děkujeme za zaplacení. O ne! Ne. Team Plasma je zahnán k ústupu, k tomu mě nic jiného nenapadá. No to je jedno. Musíme každopádně rychle informovat 7 moudrých. Ach, já jsem se teda totálně ztratila. Ty popisy cest... s tím jsem vůbec tady nerozuměla. Jestli se tady potlouká... Tady uvnitř potlouká tým plazma, tak nemůže ten ukradený Pokémon být daleko. Já jdu dovnitř. Tentokrát budu bojovat taky. A ty taky, byl. Teď nikoho nemá, ne? Nebo ještě někoho má? Mí nějak unikl. Akorát cestička, přesně pro mě. Cegis. Podívejme. Game Leader, RT, nebo Burg, to už máte jedno. Vy z týmu Plasma. Vy jste ten typ, co si prostě bere, co chce. I když to patří někomu jinému, co? Myslím, že na tom něco je. Najít si jako ukryt přesně před Pokémoní arénou. Bohužel na něj přišli dřív, než jsme si mysleli. Skutečně. A když to vemu kolem a kolem, tak už máme výborný přístřeší. No. Co už?
Řekněte, znáte legendu o stvoření tohoto regionu? Samozřejmě, že ji známe. To je přece legenda Bílého draka. Je to tak. Jak se má sjednotit svět, ve kterém jeho obyvatelé proti sobě bojují? Jednoho dne se objevil Bílý drak hrdinovi. Těm bojujícím ukázal svoje zuby a hrdinu přivedl na odpověď. Kterou se už tak strašně dlouho zoufale zabýval. Ten obraz, který spolu ten hrdina a drak společně vytvořili, a jejich spojené síly byly to, který přivedly srdce lidí zase zpátky k jednotě. A tím vznikla únova. Možná. Je na čase nějak, je zase na čase prostě apelovat na vaše srdce tím, že zase přivedeme to nějakého hrdinu a to Pokémony nebo co. Tím způsobem snadno opět uděláme svět tím místem, který já ne. Který my, Team Plasma, jako chceme. Tady ve Stratos City existuje spousta rozdílných lidí. Všichni mají rozdílné náhledy a způsoby života. To je samozřejmě naprosto normální. Takže je normální, že ne všichni hned rozumí, co ten druhý říká. A přesto existuje něco, co máme všichni společné. Všem nám leží na srdci blaho našich Pokémonů. Nestává se to výjimečně, že my lidé, teda že my s lidmi, které jsme potkali teprve prvně, že s nimi komunikujeme skrz naše Pokémony. Tak jako při bojích, nebo když si je s nima měníme. Tyhle ty řeči nedávno v té Gavině. Jsem vděčný, že jste nám dali příležitost, aby jsme zapřemýšleli na zacházení s našimi Pokémony. A my jsme slíbili, že Pokémony budeme respektovat a stát se o ně s respektem. Tak. Tímhle způsobem vaše akce posilují pouto mezi Pokémony a lidmi. Aha, co to tu dolehlo k mým uším? Vůbec jsem neočekával, že bych našel někoho s takovým bystrým rozumem. Mám rád chytré lidi. Pro krále sbírám chytré hlavy z celého světa na jednom místě. Proto si říkáme sedm moudrých. Tak my jsme chytrý. No dobře. V tomhle případě ti tvůj názor odpouštím. A stahuju se. Mladá slečna, tady máš zpátky toho Pokémona. To mělo teda smysl. O, díky. Můj jsem Nyan, konečně tě zase mám. Ale Bell... To jsou tyhle ty zlí chlápci, který kradou lidem jejich milované Pokémony. Ale já jsem tak šťastná, že ho mám zase zpátky bez poškození. Zázrak přátelství mezi člověkem a Pokémonem. Přesto ale nechám legendu Unovy opět ožít. Aby znovu se lidská srdce sjednotily a Pokémoni byli opět brzy svobodní. Mír s vámi.
Proč jsme je nechali odejít bez potrestání? No tak přemýšlej. Co by se stalo s těma ostatníma ukradenýma pokémonama? To je v pořádku, no najednou je to v pořádku. Děkuju moc, Lilio. Důležité je, že se nikdo nezranil a že jsem zase šťastná, že mám zpátky toho svýho. Rozumím. No, pro mě, za mě. A co teď máte v plánu? No, já bych chtěla jít do... Nebo spíš chtěla bych si ještě pořádně prohlídnout Stratos. No, to je úžasný. Já zůstanu tvojí ochránkyní. No, to je opravdu výborný nápad. Lilia je sice skvělá trenérka, ale v tomhle velkém městě se člověk cítí trošku ztracený. A není to pěkný pohled, když si lidi a pokémoni stojí pěkně jako po boku? Jo, bylo to od tebe opravdu hodně milý, že se nám pomohla s tím pokémonem. Tady máš odměnu. Ty tady je to samá Berry. Takže se měj. Moment mal. Takže fin, já počkám v aréně. Kolik máme času? 35, no tak do arény půjdeme příště. Tak se ještě koukneme tady do tohoto bráčku, Raubal. Ukaž Raubal. Funguje tak, jak si myslím. Umožňuje, jo, 100% útěk z boje s tím. S divokým pokémonem, tak to není tak, jak jsem myslela. Tak ještě mrkneme tadyhle do jednoho patra. Už to bylo takové ukycané opět. Zase je to tady vybydlený. Nevím, proč to tady je, tyjo, to je jako tady na... Na ztrátu času, nebo proč to je? Jsme zraněni z toho boje s těma plazmákama. Nejsme frajeři. Já přemýšlím teda jako s čím půjdeme na budoucí pokémony, teda úplně jakože. No, čím asi ohnivou zebrou, já rozum. Tak příště, příště byl odznak.